Nazdar, čekaři, to je paráda, že jsi mi to vzal. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc. Tereska, Tanvald, říká ti to něco? Skála? No ne, to je skála, to není ženská žádná, ty. No, Tereska, Terezínka, a tam má sochor cestu, jmenuje se Střechy. A3, nelezl z toho náhodou někdy. Cesta Střechy, vlastně od Indry Sochora z roku 1978, kterou tenkrát vylez po Skobách s Milanem Šichem, Honzou Bukvicem a Slyšákem, tak byla jedna z mála cest, která mi tam na té Teresce ještě jakoby chyběla, protože je to taková specifická věc. Musíš tam mít, že jo, toho parťáka, musíš mít to vybavení a musíš tam na to speciálně jet. Teďka vlastně díky tomu mýmu ramennímu handicapu se souběhem okolností se to prostě podařilo, takže cestu jsme zopakovali, nakonec jsme zjistili, že to nebyl teda první opakování, že už to les Vašek Šatava tenkrát, když trénoval na velký stěny, že jo. Takže ten to tam prostě pravděpodobně prvním přelezem zopakoval. No a teď vlastně byla jenom otázka času, kdy se povede ten volný přelet. A prostě rozhodně si myslím, že to nebyla slepá ulička, že to byla součást vývoje. Třeba nebyla to úplně hlavní silnice, hlavní směr, ale byl to takový prostě další ze směrů lezení, že jo. A technické lezení vlastně vzniklo tak, že, nebo já si to takhle myslím, že dřív prostě lezli na hory a lezli nějakýma hřebenama, že jo, a nějakýma prostě takovýma jednoduchýma možnostma, který se dali dobře jistit a nebo nejistit, že jo, protože oni neměli čím jistit. Takže tam prostě nějak vylezli a postupem času se to vyvíjelo tak, že už začali dávat ty skoby, přitahovali se za ně, pak zase kus lezli, no až se to dostalo do takové fáze, že už se jenom za ty skoby přitahovali, že jo. Musím nějak ty skoby, ty vole, dát. Vymyslet, co si sebou vezmu. No asi teda ty jedničky, že jo, když říkal, že... Když jim říkal jedničky, tak jedničky. Když říkal jedničky, tak musíme dát jedničky, no. Ještě. Tohle je taková malá jednička. Jo. Ale to si myslím, že tam nepoužijem, ty vole. Jo, tady je, dívej, jednička. Počkej chvilku. Má to tvar číslo 1, nebo to je 7? Tak je to jednička, jak je to je 7, ne? Sedmička je na stejnou stranu jako jednička. Fakt.
Skoba jednička v podstatě funguje tak, že ty tady tím zatlučeš do skály, tuk, pak ji zatížíš a ona se opře tadyhle o tu spodní stranu a drží to tam jakoby háček třeba taky trošku, jo. To je vlastně ta jednička slavná. To musí aspoň jeden háček, když to je hákovačka. Jo, ono říkám, já jsem to hrozně dlouho nepraktikoval, takže ono to taky nebude takový frkot jako. Důležitý na technickém lezení je jedna hrozně důležitá věc. A to je prostě mít pořádek ve věcech. To je další věc, že jo, ta stupnice, tyjo, Jindra Sochor 4A3, tyjo. Když si vemeš nějaký jeho čtyřky někde, že jo, tak to je taky prostě hrůza. No a teď A3, co od toho očekávat, že jo, prostě to taky. Ale myslím si, že s tou naší modernější výbavou by to mohlo být o něco snadnější a to 4 asi stejně pořád bude 4. No. Pak zjistíme, že to nevylezem. Ty pičo. Nějak to využij. Že ta žůla taky asi teda nebude úplně jak byl se. Tam dáme. Teď bys mě mohl jít trošku chytat, štěpáne záda, ať to se mnou nevyjede hnedka na startu. Takhle se ta skoba otestuje. To je jakoby nejhorší fáze. Co to dělá? Asi nic, ne? To je vlastně nejhorší fáze. Ty musíš vždycky to jištění dát tak, aby tě jakoby, když s tebou vypadne to nad tím, tak aby tě tahle byla šance, že tě chytne, že jo? Takže vlastně... Tyjo, já si tady narazím prdel, to je šutek, to bude sranda. Já si myslím, že tady to vypadá, že to bude nejhorší, tyjo. Tady to je fakt dost holý. A jakoby vzhledem k tomu, že visím v jedné skobě, hrozí mi pád na šutr, tak A3 proč ne? To je jako betónek. Právě na tom je to hezký, že tak jako člověk musí úplně důvěřovat těm věcem. No. Teď si stoupni blíž pod stěnu. No, stejně bych špat na zem, nebudem si jít namlouvat. No a na rovinu říkám, Jindřich tady si myslím, že měl docela problémy. On je ještě takový neúplně vysoký postavy, takže tam co já nedošáh. Navíc on tam tu skobu musel tlouct do stropu, že jo. Což samozřejmě všecko jde, ale stojí to víc úsilí a víc energie. Z armády jsem si ukradl vojenský mapy, 25, to bylo, za to bylo 10 roku vězení. To měl doma, no a to jsme vždycky tam se našel vrstevnice a jeli jsme do Semila a po vrstevnicích jsme šli po stráně a hledali jsme věže. Jeli jsme k Tanvaldu, jsem říkal, tady to vypadá, že mohli sobě a oblízali jsme stráně, hledali jsme. To jako ne, že bychom někdo věděl, prostě jsme hledali. No já měl notest, tam jsem si to vždycky zhruba zakreslil a říkal jsem, tu byla dobrá cesta, tady dobrá cesta. No a pak jsme se tam třeba vrátili za rok nebo za 2. Kde se nemuselo že skobovat, tak se neskobovalo, tak se lezlo čistě. Ale tam šlo o to, že holt bez ty skoby to nešlo. Jo, prostě musel se člověk přidržet, tam nebylo kam dát ruce, nebyl chyt nic, takže ta skoba vlastně pomáhala postupu, jo, což je nesportovní, samozřejmě, jo, na písku, ale v horách to je naprosto běžný, že úsek, který nejde, přelí se přes skobu. No, tak říkal starý pavouk, nebo už vždycky říkal, čo neprelezem, to preskobem, čo nepreskobem, ani Boh nepreleze.
Ono je problém tu skobu dát. Hlavně musí člověk unést 20 kg navíc a musí umět dávat. Jo. A pak ještě výběr, protože to je vždycky dilema, byl vždycky zápas, že mezi vzít konzervu, vzít skoby. Jo, protože jsem říkal, tak buď to chcípneme, že hlady, nebo si rozumím, že houbu bez skop. Jo, takže... Ono je to takový, že když jsme to lezli, tak vlastně kam došáh, takhle z žebříčku a byl ten kus tam byl, tak v pohodě, ale bylo nesportovní používat na cvakání těch věcí nějaký šáhla. Tak Štěpáne, já přecházím do toho volného úseku, jo. Jestli se mi to podaří se tady z toho vymotat. Tak to zruš! Jako je to objektivně nebezpečná cesta, není to prostě lehký. No, nahoře pak ten doles je dobrý, to je sranda, ale taky musíme vzít v potaz, že vlastně od doby pro výstupu uplynulo víc než 40 let a za tu dobu i v tom hákování se prostě ta technika trošku zlepšila a dřív prostě ten Indra Sochor jako klobouk dolů. Já byl na štábu divize. Že? Já jsem do Kasaje nechodil, pro mě vojna končila v 5 hodin odpoledne, pak jsem měl povolený civil, sportovní Voděvta, tak jsem nastoupil s lampasákem do trolejbusu, jel jsem líst na Radyní a měl jsem poplachový systém, takže když by byl poplach, mě zavolali, dojeli pro mě gázem a odvezli mě. No a prostě takže já jsem žádný problémy, že neměl, ale potřeboval jsem se naučit ve skobách a říká mi ten Pavel, ten Slovář, říká, ty vole, tak si natluč do zdi skoby od obrazu. Tak jsem za celý život, protože já měl tenkrát život 80 koní jako svobodník, to bylo šílený, na měsíc. Tak jsem si za 30 kg koupil skoby na obrazy a protože jsem neměl peníze, tak jsem nekoupil ty asi těch 7 centiáků, ale jenom 5 centiáků. A namlátil jsem to pod stropem u kanceláře, tam byl strop 3,5 metry vysoko, kolem celé kanceláře, no a sehnal jsem si šňůru na prádlo a od elektrikářů takový ty, do toho se dává, že lano se cvakne to, aby to si spojky. Udělal jsem si žebříky a tohle jsem tam každý večer, že jsem spal v kanceláři, tak jsem každý večer nastoupil na dveře od trezoru, pak na skoby a oblel jsem celou místnost několikrát dokola a šel jsem spát. Tak představa, že to lezu bez toho sedáku, bez friendů, prostě bez... Kdo ví, co měl za žebříčky, že jo? To měl nějaký prostě sam... No, jako, nevím, no. Byla to jiná doba. Bylo to dobrý, jako dobrý výkon na svoji dobu. Minulý rok jsem měl vykloubený rameno a bylo to rok dobrý, teď mě v tom prasklo, utrhl jsem si tam něco a za týden jdu s tím na opravu, na sešití těch měkkých věcí vlastně v ramenu, tak mi tam něco budou sešívat. Takže já bych to neměl moc zatěžovat teď.
lepší. Mám tady jako 6 týdnů od té operace, mám stopnout. Takhle zpátky bude od nahoru. Jednou mám dobrou, pustím se dolů. Strany nahoru. Tak, trochu dolů a vždycky ještě zády. Teďka ještě jednou nahoru takhle do strany. Do strany. A nahoru. No, ještě jednou dolů. Tak, to pak si bude dobře, to je v pohodě. Tak, bolest ramene teda není? Vůbec necítím. Necítíš. Když by tam něco tak, se dělo. Na rameno, druhý nahoru loket. Tohle. Dobrý. Nahoru. Takhle pokrč lokti. A zatlač směrem pryč od toho. Dobrý. Tak. Dobrý. Fajn, síla tam je. Takže nějaké lepší lezení. Můžeš začít jíst. Jo, samozřejmě dělí doskoky, bacha na to, ten biceps je náchylný na ty otlačování, No, jo, takže prostě nějaký široký věci úchop je nejde. prostě přepad do ramene a takový to přepadnutí do ramene bude prostě nepříjemný, tak tomu se vyhnout třeba ještě měsíc minimálně, pak už můžeš cokoliv. Protože jsem nemohl nikam, nemohl jsem ani chodit, to mě tenkrát mi dokonce řekli, že už nebudu chodit nikdy. A když tak v Oberlích. A doktor Fatus Studuje mě říká, hele, jdi do Prčic, chodit budeš, akorát se musíš snažit, budeš pajdat, ale budeš. Tak jsem začal chodit, no ale přitom, jako to bylo přes zimu, tak jsem prostě zkreslil sebou obrázky, no. Vzpomněl jsem si na pár fotek a jsem říkal, tak zkusím to nakreslit. No a pak, když to začalo bavit, začal jsem kreslit. No, takže takhle to jsou ty historické vyobrazení, tahle to má vypadat, to jsou jenom ty hlavní souhvězdí. To jsou astronomické znamení. Takhle padají meteority a takhle to je každý měsíc, jak ta obloha vypadá. Ona se mění každý měsíc. No. Všech 12 měsíců. Kreslím všechno, nejenom skály, ale co kdo chce, bude mě. Prostě udělám každému, co to může. A snažím se dělat co nejlíp, protože tahle pro mě jsou jenom dvě možnosti. Buď to dobře, že nebo vůbec. Žádný jenom tak nějak. To pro mě neexistuje. Takže to je jiný sedlo, když se tam dá, že na počítači, jiný kola. No a že jinak to je z takových fotografií dělaný. Říkám, že strejda dneska. Dneska jde líst nějakou tajnou cestu. A nic nám nechci k tomu říct, nahrálku, je to hrozně tajný. Takže na co my se ho můžeme zeptat? Když on vlastně nám ještě vůbec nic neřekl. U jídla se nemluví. Tak Mirko, dneska musíš. Možná by bylo lepší si o tom pohovořit, až to vylezeš. No, to bylo lepší. Já myslím, že se vám to povede. Já už jsem to zkoušel. Na laně, mám to vylezený, to proud. Akorát to je úplně zase jinečí, že jo, protože to ještě Jako sám sebe. Já jsem dole na laně, to proud takhle ze 4 vždycky. A teď to polezu od spoda. A... Bojíš se, že spadneš na ten šuter. Jo. Ne. Já si to vylezu. Vylezeš jídlo. Máš dobrý jističe. Já jsem nebyl na koupališti včera. Když jsem ten technický přelez, tak jsem si tam nechal tu skobu vlastně
v nejtěžším místě jsem si ji tam schválně nechal, protože já tam dolezu úplně na brzdy a potřebuju tam nějak rychle zajistit a ta skoba se cvakne nejjednodušeji, že jo, ona je dobrá, tak jsem si říkal, že si ji tam nechám, ale vůbec nevím, jestli bych ji neměl třeba vyndat, že by ten styl byl takový čistší, no, ale na druhou stranu nevím, no, uvidím ještě na místě, to budu muset nějak zhodnotit a zeptám se Mlázy, on je blázavý. Jaký jsou formace? To je to za hovno, co ti budu povídat. Mě bolej záda, jak kdybych včera dělal doma beton. Takže taky. Tak hlavně, jestli ti stvrdnul, Blázo. To stvrdnul, beton jo. Pak ještě stvrdnul kříž pěkně. Stvrdnul jsem celý. Dva chyty stisk, tohleto tady umím no-hand, první jištění, druhý jištění, teď když to vidím, no tak to nespadnu na zem. No já tam vlastně, tak ty mě tady když tak nějak jako přidržíš nebo něco, abych tady přímo si neset na ty šuty, tady mě odstrč do bolůvek. Směr Vincentka. Jo. No-hand vyšel. A jeď. Skinoka. Ruz. Jo, dobrý. Bez toho jedná. Divně, proužej. Tak vydrž. A dáda. Okej. Příbouda. Zalí, dávej. Jo. Tam sní vůbec. Dobrý, zaber. Už tak si sednu, jo? Jo, sklidni to a dáš. Paráda. Skvělý. Jo. Ty vole. Hezky. Rouška. Teďka vlastně, když si to bude chtít někdo vylízt jakoby technicky, tak by bylo hodně hezký, kdyby už si to kladívko nechal doma a vylez to vlastně jenom s friendama, nějakýma vklíněncema, protože, jak jsme se bavili předtím, to používání těch skop poškozuje skálu, vznikaly by tam ty výtluky a znehodnocovalo by to teďka ten náš volný přeles, jakoby. Že by se tam vylepšovaly ty chyty a už by to prostě zase ztrácelo tu obtížnost trošku. No. Takže když s žebříčkama, tak jenom C2, C3 bez kladívka. Jestliže je cesta těžká, tak je 4. Ani víc, ani méně. Těžká cesta je 4. Krom obyčejně těžká, to už je ještě víc než těžká, je 5. Velmi těžká je 6, 7 je mez lidských možností.
Jo? A ta je rozdělána podstupně na jemné niance 7B, 7C. 7C je maximum, co člověk může vylízt. Takže nechápu, jak dneska někdo může vylízt 8. I 7 stupňů je hodně na kleskací. Mně se nejvíc líbil starý Pavouk, když říkal, že jsou jenom 3 stupně. Jde to, nejde to, je to v háji.